Tak to já vyberu radši bokem. Jede na ty hašlepky, ne? No, tak tohle jsou Himaláje. Jak ona na tu žvejkačku, ne? Tando! Nebo ne, ale tady to, kdyby si měl plný, jak to bys nedal, asi si myslím. To má plný kaloty, jo. To ty jsi dobrý, počkej. Ne, dobrý za tři, on je jednička, on je výborný. To je nějaká kráva, vole. Nadržený sop, vole, moc, ale má průjem, ne? Nadržený bank, ty vole. Prej takový... No tak ty máš taky problém. Já to musím pověsit na to YouTube hned, ty vole. Já si tomu pšu, vole. Chytráku, to jsem zvědavý, co zase do toho zabučíš, ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole, Tondo, nejže do toho nafušeš, vole.